Mně se nezaplo. Dobré. Takže čuste lidi, já vás vítám u dalšího videa. A tedy nového videa ze hry Minecraft Pocket Edition. Jsme na serveru Train Mazeland a jsem tu s kámošema The Hacking a ještě s Hellboyem. Pozdravte. No to moc nejde slyšet, ale to je jedno. A co budeme dneska dělat? No tak jak normální postavíme si nějaký dům. Ano, mám láky, takže sorry. Tak, tuto dárky vám zatiaľ ukážem, čo sme doteraz postavili. No čo som ja postavil, ale on bol pri tom. Teďka jdem, Kaj. Jdem Brickwood. Takže pojď k nám domů. Tak tuto mám zatiaľ dárky. Tuto vám zatiaľ dárky ukážem, že čo som tu doteraz postavil. Už tam letím. Vlastně jsem mohl dát lomeno home, to je jedno už. No, takže... že to je. Segra ti pozdravuje. Okay. Už si tam? Mám lakt, takže asi mi to spadne. OK. Tak tuto to stavěl Helbo, ten černý stavěl Helbo. Jednoduše, ty všechny stavěl Helbo. Tady tyto tři, co vidíte. Ten brickový a žanglový. Vidíte tady tyto tři? Ten černý, brikový a ještě je tam ten, jak jsem říkal. Jo, junglový. No tak toto postavil Helbo. A samozřejmě i s mojí pomocí. Že jo, Helbo? No ty jsi mi pomáhal iba s to jedným. Tak jdem teďka stavět další dům. OK. To som urobil 2 pozemky. A jinak, kdybyste si říkali, proč tu máme tolik pozemku, tak já jsem vytvořil pár. Protože jsme mají tam města, takže neřešit. A tu teďka postavíme nějaký malý dům. A jak chcete, tak ho potom môžeme vám predať. No, když přijdete na tento server, požádáte o tento dům, o nějaký z těch, co teďka postavíme, tak vám ho prodáme, ale za určitou částku. Samozřejmě, že vám ukážu teďka, že kolik stojí. Stojí 450. Když postavíme ten dům a někdo si ho chce koupit, bude stát dvojnásobně. Možná i troj. Tak a teďka jdeme udělat nějaký dům. Helbo. Co? Už, jakého materiálu stavaš? Nej to, nebo vypadneš. No, budeme stavět z briku. A ja tu stavam z dreva. Tu staví se dřeva. Tak ty staví na tamté straně a stavím na této straně. OK. Mám hodně kruté lagy. Počkej. Teď my budeme robiť asi dvojposchodové, hej? No. Stůl to. Vypadneš.
Teď uslyšíte velký řev. Strum to. Ok. Už to pozdravili. Ježišmarja. Lidi, mám mu to přijmout? Ok, nebudu taká svině, zkusím to. Nejde. A teď zkusím Annie. Tady to je hodně různé. Jo, Annie mi jde. Tak, má ti pomoct? Hej, Helbo, má ti pomoct, Annie? Ne, pomoci to už bůrem nebo skoro. No tak už se odpojila. Víš, já nechápu prostě to, jak když se někdo připojí, řekne CC, pozdraví do videa, chce nám pomoct, ale pak se rychle odpojí. Já nikomu dávat už peníze nebudu. Už nic nepřijímáte. Víte, kolik mám peněz? Když tak můžete potom přispět na tento server, když si napíšete Train Mazeland. Počkej, Helbo. Když si napíšete na tom, na YouTube Train Mazeland, dáte si 3. díl, ale česky. A potom na konci videa si pustíte to, že můžete přispět na tento server. Tomuto serveru by se to hodně moc hodilo. A tak no. Co jsi chtěl říct, Helbo? Že budeme to robit dvojposchodově? No, uděláme to dvouposchodově. Já musím nahodit nějaký jiný štýl, lebo furt dávám také jisté, tak zkusím nějaký jiný. Tak s brikou, hej? No, a kdybyste se divili, proč mluvím se Slovákem, tak je to proto, že jsme se poznali na tomto serveru, na této hře. Já prostě všechny kámoše, co znám, no většinu kámoše, co znám, tak znám prostě, jakože aj ze třídy, ale ze hrách znám prostě z Minecraftu. Tak, no. Já potom jdu na spawn města. A jaký budeme robiť okna, z hrubého alebo tenkého skla? tak já myslím, že asi z toho tenkého. Hej. Teď udělám tu tohle. 10 minut ještě. Pak bude další pokračování vydám. A bude to ještě do toho dneška možná. Tak, no. Tak já myslím, že z toho tenkého, no, jak jsi to teď udělal. Snažil Martin kanál? Vypadněte. Nemusíme. Hej, tak já se přestěhuju do pokoje, tak čekej. Ty vole, ty máš s Joškem? Já tě nepustím, dokud mi to neřekneš. Jo, Jožka. A i s Mirkou? Joška, Martin miluje Mirku. To teďka neřeš.